Takže čau, já jsem Edia, vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes, jak jste se dozvěděli z názvu videa, si ukážeme album, a to obě, jak z mistrovství světa, tak z Panini. Ale aby to nebylo jen tak, jak je, tak tady mám dva balíčky z Panini a jeden z mistrovství světa, nebo dva. No tak, že my můžeme jít na to. Takže začneme tím balíčkem z mistrovství světa, jakož tam fakt nepočítám, že by přibyli něco nového, jakož tam už nám toho chybí fakt málo, tak pojď. Na úvod je to, a počka, toho možná nemáme, Mahmud Kahraba. Tak tady je šance, že ho nemáme. Další hráč je japonské logo, to myslím, že máme, ale nejsem si úplně jistý. Třetí hráč je Roman Saiz, tak na 80% máme, ale nevím to jistě. Čtvrtý hráč je, Kazaň stadion, tak to myslím, že nemáme, já se pak hned podívám. A poslední samolepka, Kim Shin-woo, tak já se podívám a pak vám řeknu, jestli mám. Tak mám tady příjemné překvapení z těch tří, těch pěti nemám dva. Mám dva hranový hráče, takže super. Tyto dva nové hráče si převím do Alba. Mimochodem, kdyby někdo chtěl vyměnit, tak mi napište do komentáře, já vám pak napíšu na Instagram nebo na Messenger. Tohle to všechno mám na výměnu, můžete se podívat, je to fakt hrozná hromada. Je tady spoustu různých hvězd, tak si můžete podívat třeba Miranda, Pepe a takovýhle borci jsou tady fakt jako hvězdy. Někde dole jsou schovaný, třeba tady je Belgičan Witzel a takovýhle věci, takže kdyby někdo měl, napište mi dolů. My se vrhneme na ty dva balíčky. Takže první balíček je na světě. Uvidíme, jestli nám přinese nějaké nové hvězdy a prvním hráčem je Diego Godín. Mně snad přijde, že každý ten pack opening začneme úspěšně, no a ani tentokrát to nebude výjimka. Začneme Godínem. Druhým hráčem je Salah, ale bohužel ne z Liverpoolu, ale Salah Monsen, který, jak si můžete všimnout, tak na fotce má docela zajímavou fotku na této samolepce. Takže první dva hráči nosí červený dres. Jaký půjde ten třetí? A je to Mariano. Mariano, který působí v Inter Milan a je to poměrně solidní stoper, takže já si ho cením. Do stoperské dvojice se nám bude hodit Gdeviriovi, který už tam máme. Třetí hráč je Pablo Pérez, ten se bude taky hodit, je to záložník z Boca Juniors. No a poslední touto samolepkou je Alexander Schöff, tento rakouský záložník, který patří Schalke. Já jsem rád, Schalke je sympatický klub, takže já si tohoto hráče cením. My se rovnou vrhneme na druhý pack, nebudeme to ani skipovat. Podívám se na to, co pak nám padne v tom druhém balíčku. Já doufám, že to bude něco dobrého. Tak pojď, dej mi něco dobrýho. První hráč. Diego Maradona, Diego. Tak to je hodně libový. Diego Maradona v balíčku. No tak to je hodně luxusní, tak to vám ukážu takhle zblízka rovno, abyste viděli. Diego Maradona, tak toho si hodně cením. Druhou samolepkou je Pedro Enrique, který má docela zajímavý, tady vidíte ty ruce na té fotce, jak je má takto křížem, drží si bradavky. Já si ho řadím. Třetí hráč z pěti hráčů je Antonio Candreva, tak to je hodně super. Druhý hráč Interu v tomto pack openingu, který nám padl. Záložník, který už asi bude dohrávat svoji kariéru. Další samolepka je Píšček. Hráč Dortmundu, který myslím, že jako no vlastně on hrává. On zrovna myslím, že hrává, nejsem si úplně jistý, ale v Dortmundu se fakt daří. A poslední samolepka končíme Rogerem Martinezem. Takže my si otevřeme balíček od fanouška a já už vím, co tam padne, jakože jsem se s ním jakoby domlouval. Jestli vyměním za něco, takže kdybych chtěl někdo vyměnit, tak mi napište do komentáře a domluvíme se. No a my se podíváme, co nám tady bodec poslal, takže samozřejmě jako vždycky, když s ním vyměňuju, tak tady ty papíry, to je jedno. A my se podíváme už na hráče, prvním hráčem. Je Saul Nies, tak to je hodně pěkný. Pokračujeme Ralfem Fermenem, který týkon měl minulý měl svoji týmový kartu, takže já vám to pak ukázal zblízka, abyste to viděli. No a my pokračujeme k třetímu hráči a tentokrát je to logo. Teď si nespomenu na ten název toho týmu a nechtěl bych to říkat špatně, takže tak. Čtvrtou samolepkou je Tiquinho Suárez. Můj oblíbený hráč, jakože nevěděl jsem, že se jmenuje Tiquinho, ale znám ho jako Suárez z Porta. A další samolepka je tady chorvatský tým, tak to je hodně slušný, to se mi hodně líbí. Pokračujeme Mateusem Vitalem. No tak Vital bude
Pro mě asi nejméně známým hráčem v tomto pack openingu. Pokračujeme a tuhle tu samolepku si hodně cením. Tady najdeme Kimpembeho, Pavarda a dále Varaneho, trojsamolepka. Super. A poslední samolepkou je Thiago Silva. Takže tohle je fakt velice dobrý. A v příštím videu se můžete těšit na ukázání Alba. Pokud by mě chtěl vyměnit, tak vám ukážu svůj hromádku samolepek, který mám na výměnu. Jsou to přesně tyto. Piaty, Samuel, tyty. Tak vám tady prostě prohážu, jestli však stopnete Falcao, Silva, tady ta samolepka, Francie, Danilo a Žižot. Plus, kdybych chtěl někdo vyměnit, tak vyměňu i za tady ty samolepky z mistrovství světa. To taky není problém, těch mám taky ranec, takže můžeme vyměnit třeba, že vy pošlete tyhle ty a já vám pošlu tyhle ty. Není problém. To by bylo tedy pro dnešní video všechno. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.